Maćki, co mnie... Dobrej! A chcesz nám ukrát klíč, co? Ne, jsem to nešel. Vy jste ho našel, jo? No, jasně. Takže jste ho jako vzal jenom, že jste ho našel na zemi. No. A do kufru jste si ho dal jen, no, jasně, jen tak. Co jste tady tvořili? To je naše věc. No to není vaše věc. Je to naše věc. Nebojte se! Pávej, chcete, já vám ho vyměním klidně. To není moje. Jestli mi to někde upadne. Nevíte, to je moje. Ani nemám telefon, abych se vás vyfotila.